No já vás zdravím, přátelé, vítám vás v novém roce a nepřišlo mi nic vhodnějšího než nový rok začít Vildavlogem. Sice nebude možná tak dlouhé, nebo tak precizně, ale prostě Vildavlogy jsou dobrý, i když jsou krátký. Ne? Aspoň mě to tak přijde, prostě není nad pořádnej Vildavlog. Samozřejmě doufám, že Vilda vlogovskou slávu převezmou i favorit vlogy. A určitě jste zvědaví, co se stalo s Felicí, když byl ten crash malinký inu. Ano, přepískl jsem to. Protože když jsem jel odsaď tam, tak jsem si říkal, že to jde docela rychle projet. Jenomže už mi je došlo, že jak se takhle napoju jako na tu cestu dolů, tak tam už byl asfalt. Takže on mě chytl asfalt v tom smyku. No a už mi je došlo, že když pojedu zpátky, tak pojedu na čistým ledu, že jo. No takže jsem zatáhl za rukáv, chtěl jsem to prošlápnout. Pak jsem i měl náznak toho, že bych teda to zkusil okouřit. Ale tam bylo, už prostě mi bylo jasný, že letím, takže jsem to zašláp. Klasicky jakoby špatně, ale tady bych si nepomohl, i kdybych s tím autem udělal cokoliv. Takže jsem to švíkl sousedům do plotu, moc jsem se jim omlouval, samozřejmě jsme domluvili, že až roztaje, tak přivaříme kůlu. Popřípadě koupím nový plot, to je jedno, hlavně, že jste se pobavili. A nejlepší na tom je, že když už bourat, tak pořádně, aby se autu nic nestalo. Takže autu vůbec nic není, jenom prasklo zadní světlo, který mám. A odhákl se vejfuk, jo, ten se nezničil, jenom se odhákl z držáku, takže pohoda. Měl jsem si počkat na ty zimáky, určitě bych to možná projel líp, ale já se to tak nějak celý den od rána cítil, protože jsme říkali, to musíme projet, já říkám, ty na těch letních, ty vole, to nebude hezký, to bude pomalý, no tak jsem se snažil co nejrychleji, že dopadlo to takhle. Každopádně to jsme trošičku odbočili. Dámy a pánové, přišlo nám další věc na Vilíka a je to kurta rezervy. Je to strašně vtipný výrobek teda za ty peníze. Takže je to, tady má to nějaký háček. Je to klasická kurta, kde tady je rozdvojená. A takhle jsou další dva ty a ta kurta je tady jako pod těch, že musíte mít tři uchycovací body. Já jsem tady čekal, že to na konci bude mít nějaký normální očka. Jo, tady přímo na tom pásku a oni k tomu dali tyhle ty pásařský oka zase s vařením, což samozřejmě dělat nebudu. Prostě v té šutě jsou tři šrouby, takže já to tady vystužím, jako máme pásy, co nám drží ramena. Půjde to na ty šrouby. A tady třeba vymyslím tady nějaký háček na ten šroub. Tam dáme nějaký plech a provrtám ho. Pak nám dorazil ještě takový detaily, s kterým mám fakt radost. Třeba držák pro pisek. To je úplně nejvíc luxusní, jako. A držák papíru. Pro spolujezdce obojí dvojí. Plus, že jsem mu koupil, a to jsem taky jako čekal trošičku něco jinčího. Sešit na rozpis. Tak tady to je klasický polský sešit čtverečkovaný. A tady ten blok na ten rozpis, tak je prostě bílej a má pár stránek, no. Jako je to tlustší papír, že se nepropíše asi fixou, jestli to tak bylo myšleno, ale čekal jsem třeba nějaký řádky nebo něco, no to je jedno. A dorazily i šipky na kola, který jsem koupil tak z recese, ale ty si spíš použiju na jiný kola, že se tam na slikách, kde vlastně vzorek máte tak nebo tak, tak si můžete označit směr rotace a takovýhle kraviny. Takže tohle přišlo to v takhle velké krabici, mimo jiné teda, ještě to bylo trošičku zmuchlaný, ale nevadí, dobrý, takže máme bločky, máme držáček, máme kurtu rezervy a vy jste možná na Facebooku viděli, že mám vydanou nádrž. Takže já jsem vydával nádrž z toho důvodu, že jsem tam měl obyčejný benzín. A potřebuju tam samozřejmě dávat stok tam. Takže jsem vylil obyčejný benzín, dal jsem ho do filcky. A nádrž budeme muset vrátit zpátky.
Plus jsem tam trošičku pošteloval pumpu a budou se asi muset vyměnit ty palivové hadice, protože jak ono to spuchřelo nebo změklo ty pletený hadice prostě, já nevím, jestli tady někde mám ten zbytek. Nemám. No prostě takováhle opletená hadice benzínová, jo, takováhle, tak ona normálně se, jak je ta guma uprostřed, tak se to prostě rozežere tím benzínem a když tam byl větší ohyb, tak jak se to, jak to změklo, rozežralo se to, tak se ten ohyb ucpal. Takže my už, když jsme testovali nebo štelovali ten motor, tak jsme se jeli projet, najednou to zdechlo a týpek, a ne, že z toho OHV Racing. Ty vole, když nemáš benzín, říkaj, kurec, jsem tam 10 litrů, ale tam musí benzínu, to nežere, ne, jak tank. Tak jsme koukali a najednou jsme hejbli s hadičkou a najednou čerpadlo, už to tam teklo. Sračky předražený, k hovnu, to není ani vole, to s vodou by to mělo problém. Takže tohle mě docela nasralo, takže jsem tam zmenšil ty ohyby a pokusím se sehnat lepší benzínový hadice. No hrůza děs. Já teda doufám, že jste se na Silvestra moc neožrali, že tohle video vidíte ostře, já teda ani nevím, kdy ho uvidíte, ale ono i kdyby vyšlo 5 dní po Silvestru, tak pevně doufám, že už vidíte ostře. No a já už nebudu víc kecat, teď si dám malinkou pauzičku, promyslím, co si dneska uděláme všechno a pustíme se na to. Jo a ukážeme si kola, máme kola, hoši, máme kola, ukážeme kola. No dobrý den, tak jsem tady na ten profesionální uklid závodního vozu, který ještě nejel a už je vysáván tak posté. Hoši, rozhodl jsem se, že Vilíka musím vysát, protože v kufru uvnitř nám po mírných otřesech vypadalo ještě něco z dutin, že máme ohyzdný kufr. Jo, ale jsem jí něco stříkal, nějaký nedostatky, tak máme i žlutý prach, máme ho úplně všude. A třeba tady z té dutiny, jo. Já přísahám bohuši, že z té dutiny vypadne ještě tak 6 kilo. 6 kilo bordelu, tady oce. To vysajete, projedete bordel. Vysajete, projedete bordel. Já nemůžu moc křičet, jo. Páč, tady v pohoří. Je každýho Silvestra se chodí na velký kámen, to je prostě kus balvanu na zemi a lidi na ně lezou jako čuráci, já jsem tam lez taky jako malej. No a oni tam jdou, přijedou sem autem, jdou tam pěšky, všichni se tam ožerou a zase jedou domů. No tak takhle to tady teď probíhá. Zase si všim, že mám nějakou kapku na tom displeji, že bych si měl vyčistit displeja. Jo, jenomže já jsem si někam strčil tu čistící. No nic, jdeme vysát. No hoši, a teď po vysátí teda, tak nás čeká asi jako ten nejtěžší, nejvíc crazy úkol, jaký jste kdy ve Wilda vlogu viděli. Přimontování držáku propisek. Ty vole. Ty jau, vůbec nevím jak. Hoši. To je rozkošný. Ale má se vaše v propisku v barvě. Jako je mi jedno, co spolujezdec chce, prostě bude mít žlutý propisky. Tečka. Hustý. Má já z toho fakt mám radost. Jo, tak to je fakt pěkný. Tak pánové, teď jsem telefonoval s Víťou. A
Já jsem chtěl ještě jednu věc, já to vypnu a stlumím mikrofon. Tak, stlumil jsem si mikrofon. Já doufám, že jste si všimli rozdílu ve zvuku, protože máme mikrofon od fanouška značky Rode, který jsem teda chtěl sice sérii až jakoby po tutom, tuto je ta levnější varianta, ale jelikož to byl takovej dárek za tričko jakoby, tak určitě využívám ho naplno a líbí se mi to ten zvuk. A je směrovej, takže jakoby teď byste mě měli slyšet hůř a teď, když to nechám stejně hlasitě, tak teď byste mě měli slyšet víc a zřetelněji. Kdežto, když budu mluvit pořád stejně a ten foťák zase otočím, tak byste mě zase měli slyšet mnohem míň. Takže já vždycky, když budu mluvit takhle za kamerou, tak to v programu budu muset zesilovat, abyste mě slyšeli stejně, jako když budu mluvit takhle před kamerou. Na to číro se nedívejte. Já už jsem se 10 dní nečesal. Celý svátky jsem se nečesal. Sakra. No a teď jsem si volal s Víťou. A tady na držák propisek jako luxus. No a máme tady ještě držák toho papíru. Většinou se jako dá se do toho připnout rozpis, že jo, všechno. Ale většinou v tom je ten papír, který vyndáváte na konci přejezdu. Nepískej mi do toho, ty vole, nový auto a pískej mu brzdy. Viděl to svět? Já vám ho ukážu. Jaký, co to je? Nissan? Ne, Kia. Auta Kia, von Matulky, auta Koškatulky, vole. No a takže v tomhle držáku většinou je papír, který vyndáváte po přejezdu na zastávce, kde dostanete razítko, nebo prostě tam, kam musíte na tu časovku dojet, tak máte takový papír na to. Je menší než A4 většinou, takže jelikož tady na těch dveřích jakoby už není místo kam, protože po zavření by to bylo buď ten papír přes kličku, nebo by to bylo moc unamená, tak jsem viděl teďka onboard, myslím, Freje nebo kluku Urbanů, nejsem si jistý koho, kdo to byl přesně, a měl to úplně na ferovku tady. A ten papír tady prostě byl a vůbec mě za jízdy nelítal, nic prostě držel úplně v klidu. Takže to přiděláme sem, někam, cirka, takhle sem. Tyba, to je důvodně, já stavím ten foťák, ale nejdřív jsem si tam měl vlézt, vole, jo. Prostě to se stává, takový chyby. Já jsem se leze bez toho volantu, ale mnohem líp, hoši. Kurva, budu dělat si navigátora. Ty vole, já a navigátor. Pravá 5, levá 6, zastav, budu bluť, už nezastavuju, už bluju. Hotovo, fertik, vymalováno, vole, vylí na sračky, smrdět by to tady smrdilo, hnus. Konec, vole. Tak hoši, a teď čumte, jo. Jsem koupil titanový šroubky. A bez předvrtání, jo. Bez předvrtání, čekuj. Třeba sem to dáme teda. Jo, hele, bez předvrtání, takhle si dáme ten šroub a takhle nějak bych to tady asi uchytil. Takže čekuj to, jo, čekuj to. Takhle a třikrát otočím a normálně se ten šroub už zahryzne, hele. Krásně se zahryz a teď už jenom dotáhnout, jo, to už je úplně v pohodě. Čučíš, co? Úplně nechápeš, jako teďka. No, protože jsem si z vás vystřelil. Měl jsem to předvrtaný. Tak. Krásně funguje, chytneš tam šroubovák. Drží ti šroubovák. Dáš si tam prst. Já! Drží ti to prst. Spadne ti řezačka pásu. Jo, normálně ti spadne. Drží to řezačku pásů. Pohodě. No a předělali jsme si dvě chujoviny. Teď si poskládáme ten kufr a sundáme si z velíka kola, kompletně všechny. A ukážeme si ty nový kola. Podle mě na té přístrojovce sere do ty, že já ji ještě demontuju. Já vám říkám, že já ji ještě demontuju. A tady s tím něco udělám prostě. Já jich to mohl zkusit horkovzdušku. Hoši, to jsem vám neřekl. Soused mi koupil horkovzdušku.
teď nevím tu značku, protože když nás tady viděl s tím fénem, tak se na to nemohl dívat, takže jsem do něj dostal vánoční dárek horkovzdušnou pistoli. Já jsem mu taky objednal dárek, ale jaksi nedorazil. Objednal jsem mu ten samej batěh, co mám na foťák jako já, z Číny, on to ví, on se mu taky líbil, on ho právě chtěl, tak jsem mu objednal s tím, že ho jako zaplatí, ale pak jako, že by ho neplatil, ne? Je to asi 2 měsíce už, batěh nikde. Batěh normálně regulárně nikde. Tam je šipet, takže to asi někde švimuje. A podle mě jim to z té lodě normálně spadlo do Tichého oceánu a v hajzlu. Baťoch někde na Karibiku. Nějaký bezdomovec to teď loví někde v New Yorku. Jsou samé zmatky, samé zmatky. Nic nemám už něco dělat. Střílí jak splašený. Protože když už máme venku tu nádrž, tak si zaslepíme rovnou tam tu díru tou hliníkovou páskou, jak jsem vám říkal. Takže tady máme jako její atypický kolečko od voka vystřižený. To se tak dělá. A jenom ho tam prostě jednoduše mrdnem. A to by měla být celá pointa tohodle zákonu. Předpisu. Je přesnější. Kurva, nestřílej. Si hezky leknu. Tyjo, to lepí jako čert. Tady to jsem si připravil sem. Tak. Máme o jednu díru míň. Tamhle jsou ještě 4. Ale to se možná nějaká z nich použije a dostanu se tam, i když je nádrž venku. Takže teď si nemá sadit nádrž. Jenom mi tam provlečeš tu hadici. A kudy kam? No, jako vždycky, tady. No. Jako vždycky. Já vím, kde má nějaký milý hadicu. Tady už si v rohu. Tak. A teď tam zajet. Pánové, jelikož spěchám, a je Silvestr, že jo, a měl bych jít zase za rodinou, tak na nádrž sedem, protože potom, co jsme jí tam dali, tak jsem zjistil, že jsem si to čerpadlo dal opačně. Přitom jsem na to debil 30krát šuměl prostě. No a mezi tím, co jsem se uklidňoval, tak jsme zvedli komplet vildu. Tamhle máme ty kola, ale vám je ukážeš potom. Takže si komplet všechny 4 kola sundáme, abych to mohl odvést, zout a po případě tyhle kola prodat. Kdo by měl zájem o tyhle sty? Jsou to 5Ječka, 4x100, 13ky. ETčko netuším, ale to prostě tak nějak teďka vidíte. Takže kdyby o ně měl někdo zájem, tak bych je za 3 prodal. Jsou prakticky nově nalakovaný, ale něco mají za sebou, nějaký závod. Ale nejsou nakopaný nic, jsou v pořádku. Takže stačí napsat do komentářů, já se vám tam ozvu. Uděláme nějaký kšefty. Tak já jdu sundat kolesa. Chlapi, já vám musím ukázat něco nádherného. Ne, tvojí prdel, ne. Takhle u nás probíhají západy slunce. Úplně vidím to video. Teď jdi do toho ta. Nekecejte mi do toho, kurva. Úplně vidím to video. Do toho ta romantická hudba a vylík na špalkách. No nic, to jsme zase trošku odbočili, pánové, já mám komplet sundaný kola.
A tady vidíme naše ARC Brno, které budeme mít pravděpodobně jenom na testaci, možná ani ne. Jsou to strašně lehoučký kola. Úplně to fascinuje, fakt to váží i s tou gumou, to váží snad kilo. Mají krásný límec, takovejhle chromový. No, a dělali dělený, anebo změnitelným tutím středem jenom, a nebyly to dělítka. Takže mě docela zajímá, co je tohle. Tohle vypadá jako jenom měnitelný střed, ale uvidíme, uvidíme. Takže si zkusíme jedno rozšroubovat a jedno se zkusíme nasadit na wildu, jak to na tom bude vypadat a okolik by třeba čouhali, jestli by to na tu testaci bylo v pohodě a tak, bez podložky, bez všeho. Tady třeba dopředu si to zkusíme. A zkusíme si to hned. Poši, tak to je nádhera, ale. To je na tom autě kurňa. To je nádhera. Ještě k té žlutej barvě, tyhle to tam sedí jak prdel na hrnec. A přečuhuje to úplně stejně jako ty, co jsem tam měl bez podložky, teda jsem tam ty s podložkou. Ale ty vole. No ty vole. Já budu jezdit okruhový závody, protože tyhle kola jsou na okruhový závody. To nejsou na rally. Já je mám proto, protože mi je daroval fanoušek. Protože slyšel, že potřebuji 4x130. Já jsem původně ani netušil, že jsou to teda okruhovky, že na rally bejt nebo můžou bejt na rally. Ale z 99% bych je zničil prostě. Což by byla strašná škoda. Ale zjistil jsem, že cenově se pohybujou jako na prodej, kort v tomhle stavu. Což vypadá originálně, hlavně ty límce, že jo, nejsou dělaný. Tak jsou cenově prodatelný tak, že bych si mohl koupit ty kalmary. A hned jsem se dostal k tomu problému, jak jsme objednávali díly na Vilíka. Můžete si všimnout, že mám krátký štefty. Jo, tady ani nevylezou ty štefty. To má tak tlustý ten střep, že ty štefty ani prostě neprolezou, takže já to tam mám jen tak pověšený to kolo. Ale jako luxus. To je nádhera. Dětku! Dětku! Pojď se podívat na ty kola, jak na tom vypadají. No je to je. Jde. No, bumba. To je co? Bumba. A? Burník. Úplně nějak na stejno. Úplně stejně jako tam. Akorát tyhle jsou bez podložky, ale vidíš, co tam není? Tady, co není? Před? Jo, šrouby. Mačky. No, krátký ty štefty, ne? Ale ty nic neobjednoval, ne? No, nic nepřišlo. Tam je platba předem a mě nepřišly žádný platební údaje. Tak já tomu budu muset zavolat, což teda úplně jako nedá. Mohli mít na tohle. Kurňa, to je na tom hezký, hoši. Jak vám to přál vidět v realitě? Ty vole. To není možný, jak to k tomu autu sedí. Pamatujete si, i když možná to nebylo ve videu, ale když byl sraz, tak tam byl Civic, který měl, myslím, BBS. Takový, já bych to nazval takový ty pletený BBS. A ty kola prostě k tomu autu tak padly, že už si tam jiný nedokážete představit. Já se vám snažím popsat ten pocit. Prostě já jsem tam tomu týpkovi, jsem tam ty kola, k tomu autu, k té barvě, v té barvě ty kola, jsem tam tomu týpkovi ty kola pochválil možná 5x. A to bylo přesně prostě to, co vidíte a řeknete si, kurva, to je ono. A tady se mi to stalo teď taky. Ale s kolama, který tam nemůžu mít, jedině na nějaký závody do vrchu třeba, když bych si chtěl zajet, nebo já nevím, jako.
No, ale teď jsem si tady udělal trošku matematiku. Víte, jak jsem nevěděl tu dílku těch šteftů, který stejně teda nepřišli, přemi nepřišli platební údaje. Tak teď jsem si mohl změřit, kolik bych tak cirka na tu ty kola potřeboval, což si myslím, že bude podobný i na ostatní kola. A rozhodně to nebude jakoby nějak čumět z toho auta nebo tak. Takže, teď má celý ten štef, co tam mám teď, ty Origo, mají 38 mm. Jo? Z toho je závit čistě, bez toho tisíci hranů na to naklepání, tak je 25 mm. No a já bych potřeboval přidat čistě závitu bych potřeboval přidat 54. Tak si vemte, co je to za kus oproti tomu originálu. Já jsem si tak v duchu říkal, že ty originály, víš co, proč to všichni dělají, no. Už vím, že jo. Nemůžu znát všechno, takhle to krásně poznávám, až budu stavět další auto, tak budu komplet už zase něco vědět, že jo, budu o něco chytřejší, člověk se furt učí, furt se dozví nějaký novinky. Takže celkovou dílku šteftu, úplně celkovou, i s tím tisíci hrajem, i s tou hlavičkou prostě, tak bych potřeboval cirka 92 mm. A já mám za to, že tam byly na výběr 90ky a teď nechci kecat, jestli 60ky a já koupil ty kratší. Takže ještě štěstí, že mi to nepřišlo, protože já si myslím, že bych si to objednal blbě. A plakal bych hodně, protože nebyly úplně levný. Takže víme celkovou dílku, já jsem si to sem takhle nakecal do toho videa, protože já to pak používám jako objednávací papír, ty videa, protože si to vždycky napíšu, třeba tady jsem si to napsal na návod k pásům. A to se většinou takhle veme a hodí se to do piče. Ale video to jistí, video je na YouTube, dokud nespadne nějaký satelit nebo atomovka na nějaké jejich servere, tak to je dobré, tak to tam zůstane. No nic, mládenci, já si to jdu všechno nastrkat do auta, budu to muset přezout. A vlastně ještě není konec, ještě si to kolo musíme rozebrat a zjistit, jestli je měnitelný střed nebo je dělený. Jdeme na to, ozvu se, až to bude rozpůlený. Tak pánové, miliarda šroubků, snad 3/4 hodiny montování a jsou to opravdu dělítka. Jak můžete vidět, jo, je to střed, jeden límec, druhý límec. Akorát mi to od sebe nejde, protože jsou fakt přilepený gumy. Takže to udělám až v práci. Takže mě strašili. Měl jsem pravdu, jsou to normálně dělítka. Jsem šťastný, spokojený, nadšený. Tak. A já se s vámi rozloučím, tohle bylo z tohohle Wilda vlogu všechno. Jak jsem říkal, byl kratší, chvátám, je Silvestr, venku už je tma. Takže jdu za rodinou, mějte se fanfáravě, sdílejte to a krásný nový rok. Čau.